když bylo 20. výročí osvobození, přijeli ruští partizáni, co byli tady v lese za dědinou a místo na slavnosti shromáždění na obecní úřad utekli za našou stařenkou a že by chtěli to pivo, co jim vařila za války. Dělali se zabíjačky, takže ve správném baráku musel být velký hrnec, musela být velká vařecha. Když se řeklo svrchňák, automaticky to byl vajzn. Prostě neexistovalo nic jiného, nikdo nic jiného neznal. Ale vím, že jsme to patro na Podskalské v celku zaplnili tu chodbu, že na nás tam chodili v chůru hlákat z horního patra, ať jsme potichu, že tam píšou sciotesty. No a v okamžiku, kdy už bylo přihlášených 45 lidí, tak jsem se musel Alešovi omluvit, že teda si toho strašně vážím, ale že přijet nemůžem, protože tolik aut v Kostelci nezeženu, který by nás přepravili do Záhlenice. Je to 15 kilometrů. Dobrý den, přátelé, vítejte u dalšího dílu Osobností piva. Je to první díl, který natáčíme v roce 2022. Já jsem Honza Grmela a je tu Já se mnou David Janda. A máme tu dneska Petra Měrku. Ahoj. Čau, Petře. Ahoj. Ahoj, Petře. Člověk tě asi může nejvíc znát se soutěží domácího piva, což ostatně dává na odiv i tvoje červený tričko, který jsme viděli všichni mnohokrát v různých podobách tady v Kostelci. Jak to celý začalo? Jak se to stalo vůbec k domácímu pivu a k tomu, že budeš mít vlastní domácí pivovár a pak soutěž? Tak ono to nebylo tím, že bych se ráno probudil a řekl si, postavím si domácí pivovár. Že jo, to mělo nějaký dlouholetý vývoj, protože jako šohaj z dědiny prostě mám za sebou zakládání ovocných kvasů, pokusy o domácí pálení. Se stařičkem jsme, když jsem byl kluk, dělali jablečný víno. Když jsem začal jezdit do Rumunska, byl tam levný čistý lich, tak jsme ho pašovali v autobusu pod sedadlem a nakládali jsme ovoce, dělali jsme ovocné likéry. A pak nějak, když jsem koupil vlastní barák, že jo, a zjistil jsem, že ta kořálka prostě mě tak úplně jakoby nesedí, jablečný víno taky nebylo ono. Tak ne, že bych měl nějak cítil, že mám prázdný život, ale prostě nějakým způsobem něco viselo ve vzduchu a ten spouštěč byl ten, že jsem měl stařenku, už tehdy 90 letou upoutanou na lůžko a přeměla pět potomků, tak vždycky o víkendu se u lůžka sjela celá rodina, že jo, otcovi bratři, jejich potomci, moji bratranci, sestřenice a sedělo se a klábosilo a stařenka někdy se zapojovala, někdy byla mimo a jenom vnímala, že tam jsme. A většinou se vzpomínalo, že jo, co bylo. Teď jeden ze strýců říká, ty pamatuješ to? Jaká to byla aféra, když bylo 20. výročí osvobození, přijeli ruští partizáni, co byli tady v lese za dědinou a místo na slavnosti shromáždění na obecní úřad utekli za našou stařenkou a že by chtěli to pivo, co jim vařila za války. A to, protože to bylo zajímavý téma, tak se na tom ten rozhovor zasekl a začali jsme... Čili vaše rodina má tradici vaření piva doma? Zjistil jsem, že jsou ze staré pivovarnické rodiny. Aha. V podstatě. Jo, tehdy vlastně na té dědině se vařilo snad v každém baráku, prostě sice to nebylo ze sladu a možná z chmelu, pravděpodobně z cikorky, cukrové řepy a opražený ječmene, ale z pekařských kvasnic, ale prostě vařilo se evidentně. A když se debata stočila na to téma, začali jsme se dotazovat stařenky, tak ta samozřejmě už ani nevěděla, že vařila nějaký pivo. Teď jeden říká, třeba to má napsaný na kredenci zezadu, že jo, tak se do kuchyně otočit kredenc, nic, jenom pavučiny. A třeba je to na tom šuplíku, co je pod stolem, jak vždycky v těch starých kuchyňách byl ten stůl se šuplíkem, že jo, se vysypali knoflíky a ten bordel, co tam byl, zase nic.
A tehdy už byl internet, že jo, protože to bylo nějak 2005-2006-2007, těžko říct. Takže jsem skočil na internet, zjistil jsem, že existuje nějaký, jak se jmenoval ten alchymista, Gorvin. Gorvin, že ano, nějaký, v našem pořadu jedno zmíněn že, byl. Že existuje nějaký Gorvin, který tam má popis nějakého vaření, jak se dá uvařit pivo. Zjistil jsem, že tehdy se to jmenovalo Varím pivo kvalitně.cz, že tam je nějaká diskuzní fórum, že se evidentně pivo vaří. Už tehdy jsem věděl, že v Hradci Králové existuje nějaký Hošek. Anténák Hošek, protože tehdy to proběhlo někdy Malou frontou, jako zajímavost, kuriozitka, že někdo vaří doma pivo. A zjistil jsem, že jsou nějaký minimálně jeden e-shop, kde se dá koupit pivní koncentrát, tak si říkám, jo, to zkusíme, objednal jsem koncentrát, dělal jsem z hůry nějaký demijohn, že jo, kvasil jsem to, protože jsem, proč bych kupoval nějaký kvasný cukr, když mám koncentrát, že jo, tak jsem neuvařil, ale umíchal nějakou sedmičku nebo osmičku, odkvasil to asi svrchně nějakýma kvasinkama, co tam byly. A jako pivo to stálo za hovno, ale vypít se to dalo prostě, jo, byla to, říkám, nějaká slaboučkej odvar. A tak jsem si postěžoval v nějakém to diskusním fóru a nějaký šohaj, myslím, z Moravské Třebohořka. Ty mi tady zbyly nějaký slady, jestli chceš, já ti to pošlu, že jo. Tak jsem mu pošla nějakou kačku, on mi poslal nějaký slady. Byl tam pražený slad, Plzeň, plus něco, že jo. Tak jsem z toho namíchal, říkám, jo, chtěl bych uvařit černohorské granát, protože to mi tehdy strašně fungovalo. Tady nám už přichází David. Davide, pojď se sednout k nám. A protože jsem tehdy měl v hlavě ty zkušenosti z konce 80. let, kdy jsem občas cestou z Jihlavy ze školy zapadl do černohorské pivnice v Brně, blahé paměti, a dával si tam černohorské granát, říkám, uvařím granát, že jo. No a ve výsledku, protože nebyla scezovačka, scezoval jsem to normálně kuchyňskýma cezánkama, tak ve finále jsem měl pivo černý jako gumák, ožralý jako víno, který, když jsem spravoval se barák, vždycky tam byla bedna něčeho, tak když jsem to řezal jednak jedné s flaškovým výčepním brádníkem, tak to bylo dobrý černý silný pivo, nějaká asi 13, nebo tak nějak. Ale chutnalo to mě, chutnalo to ženě, tak jsem začal pokračovat vlastně nějakým způsobem ani ne vyvíjet, ale skládat zařízení, protože tehdy nebylo nic v podstatě, že jo, byly jenom na internetu nějaký návody od kluků, co byly trošku dál a chlubili se tam tím svým vercajkem, tak jsme diskutovali a nějakým způsobem jsem si to přizpůsoboval na své podmínky. A měl jsi třeba i nějakého kamaráda profesionálního sládka nebo někoho tady v okolí, kdo vaří pivo profesionálně? Ne, tehdy ne. Tehdy jako to bylo prostě pole neorané. Věděl jsem, že je několik málo mini pivovarů v tom roku 2006, kdybych začínal i 2007, jo, tak prostě se oslavoval každý mini pivovar, který se otvíral. Že jo, to byla sláva jako hroma a prostě tady, že jo, v Přerově je nejblíž asi pivovar, v Kroměříž už byl tehdy zavřený, ale to bylo to fakt terra incognita. Mě by zajímalo, ty jsi o tom mluvil před chvilinkou. Dneska vidíme různý all-in-one systémy a vlastně kluci a i holky do toho jako už vidějí, dávají do toho peníze. A jak jsi začínal, jak vypadala ta tvoje aparatura? Ty jsi to před chvilkou zmínil, ale když jako pro dokreslení, tamhle za tvými zády, tam už je sofistikovaný pivovar, docela dost velký. Ale jak to vypadalo na začátku? No, vypadalo to tak, že jako správný vesničan jsem měl domácnost vybavenou prostě kdečím, že jo, protože dělali se zabíjačky, takže ve správném baráku musel být velký hrnec, musela být velká vařecha. Bylo běžný, že prostě nebyla tepla, nebo ještě vlastně v těch 90. letech prostě nebylo úplně běžný, že by lidi měli třeba plynový kotel a teplou vodu prostě celý rok, že jo, takže bylo ústřední topení a buď byl elektrický ohřívač nebo prádelka, kde se zatopilo v kotle a zahřela se voda na koupání. Takže prostě používal jsem to, co bylo doma. Prostě, jo. Byl nějaký hrnec, který jsem si dovezl z Rumunska před, tyjo, to už je skoro 20 let, před tam byl velký a říkám, jo, ten se bude hodit, ten musí být doma. Prostě, jo.
Takže jsem vytal ten hrnec, pak jsem zjistil, že potřebuju dva, tak jsem vlezl nahoru, že jo, tam byl nerezový hrnec 80 litrů, který původně sloužil jako domácí pálenice na černý pálení. Ten jsme s brachou koupili na půl, prostě od někoho, kdo s tím končil, a zkusili jsme to jednou, zjistili jsme, že jo, fakt sedět do toho prostě celý den, jo, že to není cesta, tak to skončilo na hůře. Ale na to vaření piva to perfektně hodilo. Stezovačku jsem neměl, tehdy ještě nefrčeli manifoldy, že jo, tak dneska. Takže jsem si objednal 60-litrový barel z potravinářského plastu, řezal vršek a do dneška v něm stezuju malý várky, protože hol to funguje a proč mění něco, co funguje, jo? Takže spíš pokud jsou v něčem dobré, tak v pletení bičů z hoven s prominutím, protože věděl jsem, co potřebuju, věděl jsem, co mám k dispozici a nějak jsem to využil tak, aby to fungovalo. Že? Máš třeba představu, kolik lidí v té době vařilo pivo doma? Protože to už je docela dávno, vlastně je to prehistorie v kontextu tak českého domácího vaření. Samozřejmě výrazně méně než dneska, že jo? Byly to vyšší desítky nebo nižší stovky lidí, bych řekl. Protože už tehdy na tom fóru varím, dneska je to vařím pivo.cz, se diskutovalo poměrně živě, diskutovalo se, řekl bych, víc než dneska, kdy těch možností je přece jenom víc, a lidi jsou hodně na tom Facebooku a ty fóra diskuzní jsou trošku na ústupu, ale byly to, řekl bych, nižší stovky lidí. Dneska jsou to tisíce, dejme tomu. A řekl bych, že měli jinou náturu ty lidi, že k tomu přistupovali jinak než teďka? Trošičku jo. Ono obecně se asi dá říct, že v tom malým pivovarnictví je výrazně menší koncentrace kreténů než v běžné společnosti. S tím, že jak to začíná být s těma all-in-one systémama dostupnější prostě, a začínají i lidi, kteří prostě na to nemají úplně podmínky, a díky tomu all-in-one systému prostě to práskne do 2+1 do kuchyně, že jo, těch 30 litrů si tomu vaří, tak se to začíná měnit, ale furt jakoby je to řekl bych v celku dobrý, že jo? Ale maličko jo, protože začínají hodně mladí, že jo, a ty mladé generace jsou trošku jinde, že jo, koupí si to hotový a vaří. My jsme si to většinou museli ten vercek postavit, že jo? Nebo nějakým způsobem zbaslit dohromady. A někdy ty práce byly nádherný, jako nevím, jestli jsi byl tehdy v Praze na Pize, když tam Honza Zimmermann ukazoval ten svůj spádový pivovar. Ne, já jsem ho viděl na fotkách, ale naživo ne. Ne, on to normálně naložil do auto, dovezl to tam na tu Podskalskou. To byla ta slepá nebo hluchá zmíje, tak se to jmenovalo, ne? Jo, no, on si říkal, mu se říkalo had, jo, a to byla krásná práce, jo, pak ty věty, ty stolice, kdy to měl buď v rovině s čerpadlem nebo na schodkách, aby to šlo gravitačně. Jo, to byly krásné práce a ne každý měl tu možnost nebo schopnosti. Že? Já třeba jsem možná bych i schopnosti měl, ale zručnost nulová, takže jsem musel opravdu bastlit to, co jsem měl, vlastně nějakým způsobem se to přizpůsobit a pokud jsem chtěl vařit, nebylo jiné cesty. Že? Chtěl svařit ležáky, nebo tehdy ještě o svrchňákách nebylo moc vidu slechu, když se řeklo svrchňák, automaticky to byl Weizen. Prostě neexistovalo nic jiného, nikdo nic jiného neznal, že jo, tak přes léto kvas ležák, že jo, takže se kupovali tabule polystyrénu, balilo se to do jich litových pytlů, skládali si z toho bedny různě na palety, aby prostě aspoň udržel teplotu, protože když se tam měnil petky s ledem, tak se nedala snížit teplota, že jo, když jsem to nevykvasil. Takže pak jsem třeba sehnal starou ledničku, rozdal jsem to flexou, aby byla jenom strojovna, zastrčil jsem to do té bedny z polystyrénu a to už jsem přes leto dokázal kvasit ležáky. Jo, dneska prostě našetříš prachy, že jo, koupíš si chladicí box za 30 tisíc a funguje to, jo. Takže byly to takový bohatýrský časy tehdy. Myslíš, že ti lidi měli to pivo horší nebo lepší než teďka, když mají ty lepší možnosti, jestli to projevilo i na tom pivu? Nemyslím si, že na tom záleží, jo? Protože v okamžiku, kdy ti lidi byli dostatečně schopní, aby si ten Verzeig nějakým způsobem vyrobili, zařídili,
tak byli schopni vařit solidní pivo. Jo? Dneska může mít verce, jaký chce, když to dělá blbě, prostě není to o tom vercejku. Jo? Je to o tom přístupu k tomu. Já jsem ty podmínky měl hodně jakoby bojový. Mluvil jsem o tom, bylo to vlastně ve velké garáži, zaplněné vším možným, prostě z rekonstrukce baráku jsem si vyboxoval prostě prostor 2x3 metry a byl jsem tam schopný vařit relativně slušný. Já doufám, že byli relativně slušný, že jo? Protože ta chuťová paměť není úplně dlouhá, ale protože v celku uspěli v některých soutěžích, tak to asi nebylo úplně špatný. Jo? Tak, není to o vercajku, je to o tom, jak se snažíš, no? jak to formulovat. Prostě když ono je to i o tom přístupu, protože když se tím ozobrátí ten rypák nahoru, že jo, tak to pivo, jak je to živý organismus, tak tě po něm brzo švácne, že jo, protože spíchneš, jasně, tam jsem vyhrál, jsem tam tu soutěž, tam jsem se umístil, jako to pivo je skvělý, pak nejdalší várka je na vylití, protože něco zmrvíš a jenom proto, že něco zanedbal nebo chtěl si ještě něco zkrátit, udělal jsi tam nějakou zkratku a dopadlo to blbě. Tamhle na zdi je tvoje první místo ze soutěže z roku 2008, ještě tenkrát v Praze. To bylo první celostátní akce domovarnická. Kolik tam bylo lidí, vzpomeneš si? Tyjo, tam nás bylo nějakých 60, 70, nevím kolik bylo vzorku, to by ti musel říct, najít Honza Kočka někde v archivu. Ale vím, že jsme to patro na Podskalské v celku zaplnili tu chodbu, že na nás tam chodili v chůru hlákat z horního patra, ať jsme potichu, že tam píšou sciotesty. To je pravda, to jsem taky nikdy slyšel. To ale bylo v celku házení hrachu na stěnu, protože jako, když se jak se 60, tehdy myslím, že převážně chlapů, nevím, jestli už tam byli komáři. Ale prostě, když se bavíš s chlapama o pivu ještě na školní chodbě, tak prostě to nejde potichu. No tak ty chodby jsou tam veliký, se rozlíhá, že jo? Všude možně patro dolů, patro nahoru. No. Čili to bylo převážně o ležáku na té soutěži, na základě to, co jsi říkal předtím? Ne, nebylo. Jako, to právě pro mě bylo skvělý, proto jsem třeba i pak se pustil do nějakého organizování akcí, protože jasná byla k Vyříkově vidění, že jo. Tehdy tady o tom, že by někdo vařil pivo, nebylo ani vidu, ani slechu. Jo, to prostě věděl jsem, že lidi vaří, ale osobně jsem neznal nikoho. A taky když vlastně proběhla ta informace, že bude den D českého domovarnictví, jak to nazvali, tak říkám, jasně, tam musím jet, že jo. Takže jsem stával ve 4 nebo před 4 a valil jsem na vlak. Ne, tehdy jsem měl autobusem, tuším ještě. Tak jsem se nechal zavíst do Kroměříže na autobus a v ruksaku, vzal jsem ruksak plný petek, protože jsem vůbec netušil, kolik piva do té soutěže mám dovízt a jak to bude, takže jsem měl narvaný ruksak petkama. A já jsem byl jak Vyříkově vidění, že? Protože tam se nás sešlo pár desítek, nějaký vyšší desítky lidí z celé republiky v podstatě a ze Slovenska tam přijeli kluci. Každý dovezl nějaké svoje pivo, občas dovezl někdo nějakou vychytávku, měl třeba svařenou z nerezu do somradla, jak se řekne, prostě nějakou 5-litrovou nádobu a z toho si točil pivo, takže bavili jsme se tam o dalších věcech, tehdy jsem to poprvé ochutnal vajcn, tehdy jsem to poprvé ochutnal nakuřované pivo. To bylo od Petra Fraňka, tuším z Písku, jo, byl tam Pavel? Hájek, tehdy někde tam taky z jižních Čech, jakoby skvělý pivovarník, jasná byla k Vyříkově vidění. Jo? Já jsem znal prostě ty svoje ležáky, které jsem si vyvinul sám, protože jsem si řekl jasně, tak teď vezmu ten slad, dám to dohromady, no to na konci vyšlo jako relativně slušný pivo a bylo mi v celku jedno, to je mi do dneška, jestli jsem trefil nějaký pivní styl, nebo jsem si vymyslel vlastní, prostě vždycky si vymyslím, jak to má vypadat, nebo z čeho to chci vařit a když to vyjde dobrý pitelný pivo, tak je to OK. A to byla paráda, jo, že jsem tam potkal ty lidi, Hrocha z Liberce, ty kluky z jižních Čech, nějaký kluky ze Slovenska.
bratry Salabovi z Krnova, jo, dvojčata z Kypru, prostě lidi, kteří byli v tom třeba vaření piva kolikrát výrazně dál než já, vařili třeba díl než já, měli kontakt s těma pivníma stylama, který byl jiný než ležák, protože tady na Moravě prostě nebylo tady, fakt to byla prostě teda inkognita, jo? Zde jsou lvi a hotovo, pokud je o pivo, takže maximálně se řešilo, jestli přerovský pivo nebo kroměřížský pivo nebo tamten pivovar, a to bylo všecko, jo? Takže to jsem byl fakt tak vyříkově v dění a to bylo skvělý a říkám, jo, toto potřebujeme, jako červen soutěž, jo? Potřebujeme se někde sejít, poklábosit, pokuštovat si navzájem ty svoje piva. To byl i jako začátek toho, že jsem začal přemýšlet, že bychom mohli něco uspořádat tady u nás. Ty jsi říkal, že v Praze jsi byl, nebo jsi připravil k vyříkově vidění a na ten poput Kostelských malovárek? Jasně. Jako to mělo dva nějaké impulzy, nebo zase nějaké historické vývoje, protože jsou vlastně jako správné vesničan od 15 let furt v nějakém spolku. Že jo? Od 15 let do dneška jsou hasič tady v sousedním Roštění, kam pocházím. Když jsem přišel do Kostelce, tak mě oslovili tady kluci, co hráli volejbal a vstupovali tehdy do Sokola. Že jo? Já jsem volejbal sice nějak dobře, ale za to rád hrával. Tak jsme se dali dohromady, začali jsme hrát okresní přebor a samozřejmě jako správní vesničani, že jo, po volejbale na pivo, v konec sezóny oslava, přes leto koupilo se salátko, ugrilovali jsme salátko. Samozřejmě koupilo se živý, že jo, takže v zimě se udělala zabíjačka, tam jsme měli jednu akci, pak se celé strčilo do mrežáku, už bylo pěkně, vytáhlo se ven, naložilo se. Utočilo se, takže vlastně s jedním zvířetem byly třeba tři akce. Takže prostě nebyl problém po té organizační stránce. Byli lidi, byli schopnosti, byly možnosti. A já jsem měl zájem, protože fakt jsem si říkal, že to potřebujeme, vlastně to potkávání se. Akorát průser byl, jak to udělat, že? Protože to, co v té Praze dělal Honza Kočka, přes mě ho zatím nezmínili a zadnit musí, brzy mě, že jste ještě nenatáčeli s ním, protože to byl motor vlastně toho rozvoje vlastně v těch letech 2, 4, 5, 6 až dejme tomu 13 a bez něho asi by se to rozvělo taky, ale výrazně jakoby pomalejš a nebyli bychom možná tak daleko. A to, co on tam vyváděl vlastně s tím vlastně ve městě, kde nemá zázemí, nemá ty lidi, který máme tady. Jo, jakože když máš spolek, prostě chceš se zabavit, tak u nás si to musíme zařídit sami. Prostě, jo, k nám sem nepojedou žádní umělci z Prahy dělat kulturu, že jo, tady nebudou stát žádný food trucky prostě frontu na to, aby nám tady prodali párek v rohlíku, prostě my si to musíme zařídit sami a když pořádáme nějakou akci, tak musíme narazit bečku, musíme budovat nějakou klobásu a těm lidem to dát jako servis ještě k tomu, protože to za nás to nikdo neudělá, jo. Takže jsem asi dva roky přemýšlel, jak na to, až mě předběhli kluci Salabovi z Krnova, že jo, kteří se rozhodli uspořádat nějakou akcičku, která mimochodem do dneška, nebo doufám, že to pojede dál, teďka to asi COVID zastavil, tak to udělali tím způsobem, že se domluvili s kamarádama, kteří měli hospodu, prostě sezvali nás tam, přijelo asi 15 nebo 20, každý dovezl nějaké své vzorky na té hlavní části, prostě vždycky někdo vstál, poslal flašku sálem a představil to pivo, jo, řekl, je to ten a ten styl, vařil jsem to tak a tak, jo, každý to okoštoval, dal mu třeba nějakou zpětnou vazbu a to jsem si řekl, jo, ty vole, to je ono, jo, takhle by to mohlo vypadat. Když jsme byli v pátě na pivu, tak jsem vznesl dotaz, jestli mi s tím jakoby kamarádi pomůžou, že jo, tehdy ještě to byla taková ta volná skupina lidí kolem toho volejbalového dílu, protože jsme spolek Kostelán jsme zakládali až vlastně v podstatě kvůli chmelovárku, aby jsme nejenom to moje pivovarnictví a tu akci, ale třeba i
aktivity dalších členů prostě schovali pod spolek. A vyhlásili jsme to na vlastně březen 2010, to už je dávno. V podstatě jsem to koncipoval taky jako nějaký to setkání, kde prostě přijede pár chlapíků, že jo, dovezou nějaký škopky, navzájem si to pokoštujeme, poplácáme si promená, jak nám to jde a nazdar, jo. Jenomže, jak jsou huba nevymáchaná, tak jsem byl v záhlednici ve Sladovně proslát a chlábosil jsem s Alešem Přinosilem, že jo, což je jako skvělej sladovník, že jo, fanoušek i toho domácího pivovarnictví. A říkal, vy se dělat akci, tak přijďte, uděláme vám exkurzi. Říkám, ne jo, není problém. Hodil jsem, naštěstí jsem si tehdy jakoby napsal na ten, že jsem to propagoval přes to Varím pivo, CZ, aby se mi lidi hlásili dopředu, abych viděl, kolik nachystat židlí vůbec, kolik uvařit guláša, protože nemáš tušení, kolik přijede, že jo. Bylo by blbý, kdybych nachystal guláš pro 60 lidí a přijelo jich 10 a obráceně. No a v okamžiku, kdy už bylo přihlášených 45 lidí, tak jsem se musel Alešovi omluvit, že teda si toho strašně vážím, ale že přijet nemůžem, protože tolik aut v Kostelci nezeženu, který by nás přepravili do Záhlenice. Je to 15 kilometrů, kecám 12, no kousek prostě. Jo, takže Aleš zajistil přistavení autobusu. Autobus jsme tady naplnili, řada lidí stála, tam už nás pár lidí čekalo, kteří dokonce z jižních Čech jela dodávka jenom na tu exkurzi a pak pokračovali zase po nějakých zrušených pivovarech tady v okolí a 2 hodiny nás tam prováděl, minimálně 2 hodiny po té sladovně, všecko nám všady do hvozdu jsme hleděli, prostě na těch sladových půdách, úplně všecko jsme prolezli. Pak autobus dovezl lidi sem, tady další 20 lidí čekalo, že jo, takže už na prvním ročníku bylo 80 lidí. A od té doby to rostlo, no. A v podstatě, protože vždycky tak nějak přemýšlím, jak tu akci ozvláštnit, tak na tom prvním ročníku ani nebyla vyhlášena degustační soutěž, ale byli tajně jakoby určení lidi, kteří tak šla sálem ta flaška, což byl dost problém, protože v těch 80 lidech se to organizuje trošku už tak, byly 2 nebo 3, jo, to je v pohodě, ti lidi toho piva vzli dost relativně, ale byli lidi, kteří tady nedělali poznámky a na konci jsme jako překvapení vyhlásili první, druhý, třetí místo, jakoby degustační soutěže, no a od druhého ročníku už to nebylo překvapení, že už to muselo být do fiko, tak se to začalo nějakým způsobem řešit a postupně samozřejmě vyvíjet a každý ročník jsme tam v podstatě dělali nějaké změny až do dnešní doby, kdy zase chystáme nějaké změny a protože vždycky, když to organizuješ, tak vidíš, že něco nefunguje. Ne, že by se to úplně zhroutilo, že by to naštěstí se nestalo, že by se mi to úplně zhroutilo, i když to občas to nemělo daleko, občas to bylo psycho, když ti v sobotu ráno mezi 9. a 10. hodinou naskáče 100 nepřihlášených vzorku do soutěže, takže z nějakých 190 se dostaneš na 320, jo, tak to je peklo, ale díky totálnímu nasazení i degustátorů prostě se to zvládlo a zase to byl podnět k dalším změnám, i třeba k nepopulárním, kdy musíš omezit počty vzorků v kategorii, aby se to vůbec dalo zvládnout v těch prostorách, které máme k dispozici a s tím personálem, s těma degustátorama, který naštěstí jakoby jsou ochotní přijet jakoby k nám do Kostelca v celku vysokým počtu. Ale prostě nedá se svítit, prostě jinak to nejde. Jaký novinky bys chtěl možná ohlásit na letošní rok, na rok 2022? Když tak trochu nakous, tak bys to mohl doříct. Novinka je třeba to, že plánujeme akci v plné palbě a doufáme, že to proběhne. Ale ještě to nemám dotažený. Chtěl bych aspoň část kategorií, aby se degustovalo podle BJCP, prostě přejít z toho systému holoubek na BJCP. Ne proto, že by systém holoubek byl špatný, prostě já myslím, že... Vysvětli pro ty, co neznají systém holoubek. Systém holoubek je hodnotící systém, který
vymyslel Roman Holubek pro litomyšlský korbel. A je to v podstatě zjednodušený BJCP, kdy v BJCP máš score sheet na každý vzorek, samostatný score sheet, kdežto u systému Holubek je ten score sheet redukovaný na řádek v tabulce, že jo, kde, takže když třeba dostáváš na stůl vzorky po pěti nebo po šesti, tak jedeš po řádcích a prostě flakneš tam těch pět řádků na jednu a nemusíš přelistovávat mezi šesti score sheetama. A je to právě uspůsobený na to zvládnout těch vzorků v nějakým omezeným čase víc, že? Protože na to jsou už vás hrdej. Nestalo se mi, že bych nestihl vyhlásit výsledky soutěže, teda vítěze, ne výsledky, ale vítěze soutěže před odjezdem většiny účastníků. Což se občas stane, že jo? Protože konkrétně z toho korbelu, když byl v první nebo druhý, tak jsem vystupoval v Přerově z vlaku a Roman mi volal, jdeme vyhlašovat výsledky, takže tomu jsem se chtěl vždycky vyhnout a naštěstí se mi to daří. A bylo to blbý i v tom, že prostě ta akce je občas tak intenzivní, že se mi jeden degustátor omluvil, že sorry, ale na tu druhou směl fakt nemůžu nastoupit, protože mi to kluci ožrali. Jo. A běžně mívám přihlášených nějakých 320 až 340 vzorků, s tím, že reálně nepřijdou všechny, ale těch 310, 315 vzorků jsme tu měli už. A Petře, ty jsi v podstatě jeden z nejznámějších homebrewerů nejenom v Česku, ale i na Slovensku a rozhodně jsme měli možnost tě vidět v jednom filmu. Pořádnou poctivou, jakoby i půl klasickou, moc nezeženeš. Bude to nějaká ta ulepená čípa, jo, která není úplně, a teďka přemýšlíš si to tím, že tam sládek nasral karamel, protože si myslíš, že to má být sladký, nebo jestli mu to zoxidovalo, tak to má sladký. Rok, kdy mám méně než 10 odrůd rajčat na zahradě, je špatný rok. Na letošek mám nachystaných 28 odrůd.